myšlenka z Bodvar kočárů se ve mně rodila mnoho let. Samozřejmě je to taková, bych řekl, životní cesta, spíš problémová, která vás posune někde tam, kde byste normálně za normální okolnosti nebyli. Historie smutečního kočáru, Johann Schöppl, Praha. Kočár byl vyroben v rozmezí let 1895 až 1900 známým pražským dvorním kovářem panem Johannem Schöpplem, kterému bylo uděleno císařem výsadní právo vyrábět kočáry i pro tehdejší císařský dvůr. Vesměs vrcholnou prací každého výrobce kočárů bylo zhotovení smutečního kočáru, neboť zde se skloubilo mnoho prací z běžné výroby a zároveň i umělecké tvořivosti řemeslníků v dané době. Smuteční vůz, vyrobený panem Schöpplem, je tím důkazem. Je jedním z nejpropracovanějších kočárů, které se kolem roku 1900 vyráběly. Je velmi bohatě zdoben dřevořezbami, okna jsou pískovaná a leptaná, velice propracovaná, včetně dominantních čtyřech velkých luceren, osazených dokovaných držáků na každém rohu karoserie. Okna, na nich jsou pískováním vyobrazeny smuteční motivy, vyrobil pan Juna z Jablonce nad Nisou. Kované prvky na kočáře, jako například přední náprava stočnou pod kozlíkem, při pohledu budí dojem velké elegance díky takzvaným labutím krkům, které umožňují maximální rejt, otočení až o 90 stupňů, což u tak velkých kočárů není běžné. Kočár je vybaven i plnoolejovými nápravami s tlakovými listovými péry, které byly vyrobeny známou vídeňskou firmou Josef Heisser Winter pod výrobním číslem 11305, včetně kovaného klíče. Váha celého vozu je cirka 1200 kg, délka 4,5 metru a výška 3,3 metry. Vzdálenost mezi přední a zadní osou je 307 cm. Průměr předního kola je 99 cm a zadního pak 118 cm. Nesmíme opomenout i bohatě zdobený kozlík, sedadlo pro kočího, který je další dominantou kočáru. Je zpracován do tvaru, které se vyráběly hlavně na přelomu 18. století u královských a arcibiskupských kočárů. Dalším velmi významným prvkem na kočáře jsou erby po levém a pravém boku trupu. Lidé, kteří se podíleli na výrobě tohoto vozu v minulosti, vkládali do této práce nejen svůj ovládat řemeslo, ale i naději ve víru, která je popohánila. To je velmi zřetelné v řezbě erbů, je zde skřížená kotva, kříž a srdce, což znamená naděje, víra, láska. Restaurování kočáru bylo velice náročné, jak finančně, tak i zejména časově. Práce trvaly celkem 22 měsíců. Byly při nich použity ty nejlepší zkušenosti z minulých restaurátorských činností. Bylo snahou zachovat původní techniky i materiály v kombinaci s těmi dnešními. Je to velké dílo, které má velký význam jak po stránce historické, tak i novodobé.
Je to doslova národní dědictví, které má vliv na dnešní generace a hlavně na formování těch nadcházejících. Léta Páně 11.11.2007 zpracoval Václav Obr. Restaurování kočáru. Zrestaurování kočáru trvalo 22 měsíců, rok 2005 až 2007. Majitel smutečního kočáru, společnost historické kočáry Milord. Investor restaurátor Václav Obr, ateliér Plumlovský zámek. Kolektiv restaurátorů. Hlavní restaurátor a koordinátor nadcházejících pracovníků Václav Obr, ateliér Plumlovský zámek. Prováděné práce. Veškeré rozebrání kočáru a následná montáž. Zrestaurování všech částí vozu. Restaurování všech kovových částí, včetně hamrování tlakových listových per. Odstraňování původních laků a výmaleb na kočáře, včetně dřevořezeb. Veškeré lakýrnické a kovářské práce, včetně stříbrnění a konzervování. Línkování a výmalba kol a řezeb, andělic, stříbrněním. Spasování a dorestaurování luceren. Čalounické práce na kozlíku a uvnitř kočáru. Restaurování všech dřevěných částí kočáru, včetně dřevořezeb. Finální konzervace celého vozu. Fotodokumentace, historie vozu, včetně textů. Koordinace všech restaurátorů podílejících se na určitých částech smutečního kočáru. Stolář, truhlář, kolář, Bohumír Mrňka, ateliér Ponikev. Prováděné práce. Výměna hlavního nosníku, sloupů pravé strany. Vyhotovení pravého boku dle původního, spasování andělic. Vyhotovení kříže podle šablony. Výměna strouchnivělých a napadených částí oken. Vyhotovení nové výdřevy kozlíku dle původního skeletu. Řezbářka Martina Menšíková, ateliér Kelčice. Prováděné práce. Zrestaurování erbů a dřevořezeb celé střechy. Dořezání chybějících nebo strouchnivělých řezeb na karoserii kočáru. Dořezání spodních částí rámu oken pravé strany kočáru. Doplnění řezby na andělicích. Dřevořezba kříže. Malířka Zdeňka Šmídová, ateliér Plumlovský zámek. Prováděné práce. Výmalba stříbrněním na dřevořezbách trupu kočáru, erbů, oken. Retušování černým alkidovým lakem na dřevořezbě střechy. Prýmkařské práce Jan Répal, ateliér Praha. Prováděné práce. Tkaní stříbrné šňůry, zdobených bord a třásní prosedadlo kočího, kozlík.
restaurátor a čalouník historických kočárů, inženýr Ivo Exner plus Lubomír Pecha, ateliér Havlíčkův Brod. Prováděné práce. Přeráfování jasanových kol kočárů. Obšívání kozlíku, čalounění, včetně výzdoby podle předlohy. Restaurátor, lampaš, Zdeněk Zmydlený, ateliér Praha. Prováděné práce. Potažení noh svíčkové části luceren bílou mosazí, pak fonem. Výměna skel na dvířkách, přiletování mosazných ozdob na přední pár luceren. Autodoprava a přeprava kočárů Marek Babinec, Prostějov.
tu.